Takže opět dobrý den, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát pokračování MIDI modifikace, MIDI in na volku modulár. Leč minule jsem na to koukal, na to video, a je to tam všechno dosti zběžně, co jsem říkal, takže si to vysvětlíme znovu. Kdo má zájem, tak může poslouchat, kdo ne, tak může přeskočit. V podstatě zde je, takhle to vypadá na tišťáku na té volce. Jo, data příjem, data odesílání, voltáž a zem. A takhle to v podstatě tady to půjde skrz z toho obvodu. Tak, tady voce to jde vlastně sem, jakoby. Jo, to si představte. No a tady je příchozí MIDI signál, který můžete mít buď přes DIN konektor, který je tady, anebo přes jack konektor, jako já mám zde. Pardon. Znovu zapneme světlo, jako já mám zde. Což v podstatě, jestli se nemýlím, jo. Nemýlím, žlutý je napětí a červený jsou data. Jo. Můžete, jak říkám, jo, kdo se s tím chce to, tak si tam může dát DIN konektor, kdo nechce, tak si tam dejte TRS-ko zapojený na dva piny. Nebo klidně i TS-ko vlastně, protože zem tady, smypnu to světlo, zem tady nemusí být zapojená. Tady je rezistor po cestě, napěťový, tady je dioda, opět zase. Ta dioda je tady to malý, červeno-černý, jestli se zavostří. To je tam vlastně proto, aby, protože dioda propouští napětí jenom jednosměrně, tak aby filtrovala, aby to odsaď nelezlo sem. Jo, to tady, když pojedou data a tady napětí, tak aby zůstal jenom tady na té dvojce. Pak to doběhne tady na ten optočlen, který jsem tam dal už druhej, protože vlastně to jsem se nepochlubil, ano. Zase světlo. To jsem se nepochlubil, toto je 6N139. Já jsem si tady minule udělal takovýhle krásný obvod. Všechno jsem to připravil, napájel, odříznul. Je to tak, jak to být má, a přesto to prostě po instalaci semka a zapojení nefunguje. A já nevím proč, možná protože s tou bezolovnatou pájkou je tam potřeba vyšší teplota a delší časy. Možná se obávám, že já jsem něco odstavil v tom optoizolátoru, v tom čipu. Takže ještě, že jsem si koupil dva, s tímhle to funguje, a koupil jsem si olovnutou pájku, teda respektive přes kamaráda, který má živnostňák, tak se budu snažit to spucovat podobným způsobem, dát takhle dohromady, aby, ale bez toho, aniž bych něco odstavil, aby to bylo funkční, pak to tam nějak nacpu a snad už to bude fungovat. Zpátky k tomu obvodu, jo, ten optoizolátor, ten je tam proto, aby se vlastně nepropojovaly země dvou zařízení a nevznikal tam nějaký nežádoucí potenciál, který prej, co jsem čet, tak může být až stovky voltů. Takže je to řešený tak, že tady je to metalicky, že jo? Kurva. Tady je to metalicky. Tady jde nějaký, tady ty šipečky, to je světlo vlastně, to je ledka, tam vevnitř zavřená. A tady je zase fotorezistor nebo něco takového. A tady ty dvě nevím co, diody, nevím co to je za značku, omluvte mě, tak to je vlastně zesilovač, který tam je potřeba, aby ten výstupní, aby ta výstupní voltáž byla patřičná. Takže, jak se lze dočíst, 6N138, 137 nebo 139 Darlingtonový zesilovač se to myslím jmenuje, tady to zapojení. Tak, tady teda se připojí napětí na dvojku,
Data na trojku, na třetí nožičku, opět je tam výlisek, opět jsem, zase jsem to, nic. Opět je tady u jedničky jakoby výlisek, já jsem se označil žlutě, no a pak ven na pětí jde na osmičce, data na šestce a zem na pětce. Jo, a tady ještě musí být rezistor druhý. Jo, to nejsou, nevím, jestli to jsou hodnoty. Přišlo to takhle, to přišlo, ten popisek jsem si tam udělal sám, světlo zapnout teď. Jo, ten popisek jsem si tam udělal sám, respektive, teď už ani, ty jo, teď ani nevím, jak jsem to rozeznal, jo, ono to vlastně bylo v pytlíku. Ono to vlastně bylo v pytlíku popsaným. Jo, rezistor 270 nebo 220, nevím, jestli je to hodnota nebo prostě jenom značení. Každopádně existuje apka na Android, jmenuje se to ElectroDroid, kde si prostě vyberete tady ty čárečky, ty barvy a ono vám to vyplivne hodnotu, jo. Je tam další spousta užitečných nástrojů. ElectroDroid, ještě jednou. Na Android to je zadarmo základ a pro verze za stovku a na Apple je to jenom za stovku. To je výhoda trošku. Tak tady konkrétně k tomuhle. Jo, ještě jednou. Za teorie a praxe, jo. Tady jeden rezistor, druhý rezistor, samozřejmě to tam nacpaný na hulváta, protože se mi nechtělo štípat ty nožičky, když je třeba ještě použiju. Takže jak jsem řekl, tady přívod je data na červený zem nebo napětí na žlutý, tady z toho konektoru, z TRS-ka, jo, to vám ještě zaberu, takhle, ta lepenka, gafa je tam kvůli tomu, že jsem to vrtal jak hovado a prostě mi to prasklo. Takže nic se nestalo, slepeno, jo, namontován 3,5 jack, třema výstupama, dva jsou pytle, teď vůbec nevím, kde jsem. Halo, tak tady. S třema výstupama, dva jsou použitý, tady to jde do obvodu. Po cestě do čipu rezistor dioda, patřičném zapojení. Patřičném, ty vole, ono se to prostě, nevím, to je hrozně přesvětlený. Patřičném zapojení, který ovšem nejsem schopný zabrat, ale nevadí. Alias takto vlastně, to můžu dát sem tady. Teorie druhá. Tak bych si tím mohl přestat mrskat, no prostě zapojení, že musíte pořádně vidět, není to vidět. Mám to pod lampu, přestanu, nevím ty vole, to je fakt jako. No, omlouvám se, já nejsem videotechnik, ty vole. Nemám profi výbavu, jenom blbej telefon. Tak, teď už to zaostří, nezaostří, zaostří. A ještě jsem se rozhodl to dělat v 9 večer, kdy už je skoro tma. No prostě takhle je zapojený, tady prd, ten čip, ten původní a na výstupu propojený rezistor. 270 s opět s RX, tedy z datového výstupu na voltáž. Tak, že tohle opět se budu teď snažit zase tady toho nacpat. A podobný, tady si odříznu z toho zase a dopájet. Pak uvidíme, co výsledek.